Svými oblíbenými výroky oslovil přítomné také předseda Společnosti pro republiku Republikánské strany Československa doktor Sládek. Jestliže se bavíme o spolkovém uspořádání Československé republiky, o samosprávě Moravy a Slezska, musíme si uvědomit, kde je ta největší překážka. Největší překážka je v tom, že Československá republika je rok po sametové revoluci vedena kompletně komunisty. Tady z tohoto místa slibovalo plno takzvaných politiků nebo kandidátů na poslance, že se postarají o samosprávné zřízení, o spolkové uspořádání Československé republiky. Z těchto slibů nic nezbylo. Jestli se někdo utěšuje tím, že hlas tady z brněnského náměstí dolehne do Prahy, tak se velmi mýlí. Je zapotřebí vyhlásit pochod na Prahu a tam to všechno smíst do Vltavy.